Šilheřovicích proběhl již tradiční a velmi oblíbený Strassenfest. Akce byla tematicky zaměřená, čemuž odpovídala výzdoba, oblečení i program. V letošním roce je Strassenfest v duchu olympijských her, kdy na každém ze stánků bude nějaký sport, v rámci kterého děti, které když jej splní, dostanou odznak, nějakou sladkou odměnu a následně potom v 19 hodin na hřišti Sokolu v Šilheřovice za kartičku, kterou odevzdají vyplněnou, za splnění všech těch sportů, bude rovněž větší sladká odměna. Součástí Strassenfestu byl průvod. Neméně zajímavé bylo také předání pomyslné štafety v podobě klíče, kterým bylo setkání odemčeno a oficiálně zahájeno. Je úplně opravdu tradice, která je dodržována v Šilheřovicích více než bohatě, jelikož když se tady podíváte i kolem mě, tak je tady velice, velice hodně osob, lidí, účastníků, organizátorů, ale i hostů, kteří se přišli podívat na tuto akci, která už nese několikaletou tradici. Krátká ukázka z dnes již kultovní komedie přítomné účastníky vesele pobavila a navodila neformální přátelskou atmosféru. Loňských účastníků, kteří budou z ulice Dolní, jen se tady dostaví, předají nám klíč a potom budeme vyhlašovat naše dva nejvýznamnější občany, kterými je pan starosta, pan farář. Noví hostitelé převzali od stávajících obyvatelů dané ulice klíč i další propriety. A budeme všichni moc hodovat pivo, jídlo a sladkosti. Smekám klobou před všemi, kteří se podíleli na organizaci celého Strassenfestu a jde vidět, že opravdu lidé v naší obci mají chuť pracovat a jsou připraveni se podílet i na těchto pouličních slavnostech. Tímto započalo veselí a zábava, která pokračovala do pozdních večerních hodin. Velké poděkování patří všem organizátorům 10. ročníku Strassenfestu v naší obci, všem těm, kteří měli chuť přiložit ruku k dílu a velké díky za to, že se to tak skvěle vydařilo. Šilheřovic, Radana Doležilová.